Yoshi, Ano? máš to na Tesku vypísané? Jo, vidím to. Tak ban? Jsme ban my first pick. Takže bych asi nenechával open Lulu. On si trochu nedejchej, děkuju. Jo, sorry. Banni Lulu, my first pick a nechcem nechat Lulu open. Já chci trashe. Jo, takovou. Trash Rengar je ban. main. Už jsi Hele. trash. Ne. Nebo blice. Jestli hraje hodně Gravese, tak můžeme jenom Gravese, jestli chcete. Nebo Ale Camel. spíš zabaněte Camel, Camel, no. nejdřív. Ani čekáme, jediný čo je jednoznačný je ten mid. Ale i si chcete a Racona, tak na support. Gravese je hodně dobrý, totiž jsem. Tak. Jo, Graves je dobrý na Seona, dobrý, takhle. Je, tak baneme ještě Gravese. Protože on mě za může mě counter jungle a i v lejtě já jakoby mám budu On mít ten problém. Fib podľa mňa pôjde Zaka. Lebo oni majú takých, ja keď som sa im pozeral do profilu, nemajú nič jednoznačného. Akurát mid a support. Dekery sú takí jednoznační. Ale nechtěl by to na mid picknout Orion? No. Aby on first pickol som zvedal. Banni Gravese. Lebo víš, Tak keď piknem Oriana, protože když Sion jako povede se mi třeba do 3 lidí najet a Oriana tam dá dobrou ultu a s Ramblem, tak to je masivní poškození, jako... No ale tak to zase záleží od toho, no. Tak Kvidou uvidíme, čo pikne. Či bude pikovať niekomu alebo sebe. Ten hra tuším, že top. Neviem, či chce first pikovať Jaysa. Lušno, Okay. takže pikuje Rumble Talon. Na top Rumble, na mid Talon, Kaluši 5 Talona. Tak to bude Draven. To bude Počkať, Kaluši, čo bude Kaluši hrať jungle, aby som Siona? mohol piknúť. Asi? Máš Siona, Goxy? Pozor, Mám si teda Rambla teda? Jo. mám Siona, ale ja neviem, fakt chceme Sion. Věř tomu. Takhle. Dobre. Hoď, já mám si teda Rambla. Jo. Oni napikujú ale Trasha. To je, Dobrý, to je ich najsilnejší Ale bod. já vím, co by pěkně do toho, víš? OK. Blice. No, je tam to Ori pohode. Ori, Upstuch je jungler, to bude buď Trash alebo Zak, I guess. Hele, Goxy, s tím Talonem zkus rumovat, jo. Čo mám robiť stále, no však jasné, že rumujem. Jo, Tak jo. ale, lebo vy mi hovoríte s tou Orianou, aký Hej, som a jak nemal vy rum. vůbec byste prohráli ten zápas, co jste šli potom beze mě, nebo? Jo, to sme Hej. prehrali. Jsme hráli proti nějakým masterům. To, já vím, co to bylo, já jsem asi nebyl za Darius se na topu, tak to jde těžce, no. Hej no. Dobre, počkaj, máš Shena na to. Ale jako za toho Malzára si nejsem jistý, jo. Pojď ho. Není to jako nějaký pick, Dělej. s kterým bych si byl... Kopíráci. Máme v týmu Freeze, jo. Hej, nehrála tady ta botlinka proti mám minulou hru, já jsem vás pektil chvíli. Hrála. Ježíš Matouši, ty jsi takový kopíra. Ne, to je Freeman, ale. Měli myslím, že Shena na topu a dál už je nepamatuju. Tam jde Jace, Jungle Elise. Elise, no. Jo, a jo, to Elise. To pěkně by si chtěli toho vašeho topaře, co, tu Fioru. To říkal, že Ta jak Elise, půjdeš, no. ta Elise tam byla docela furt. Tam byla, no já jsem se koukal na replay, jo, tam chodili tam hrozně deny, ale to byl takový deny, že Kovy měl 5. level a Shen 7 a Elise prostě tam šli na free game, prostě free kill. Já jsem se koukal na replay asi do 10, no ne, asi do 15 minut. Ale drž hubu, mě nezná minulová hra. Ale tak já se snažím z toho ponaučit, víš, Dobre, takhle. ticho, teraz pikujeme. My jsme se chtěli soustředit na jsem tuhle hru, chtěl- víš? Já jsem chtěl říct jen, že v teamfightu pak, že můžeme třeba vybejtit Elísinovo kvéčko do Dravena a on pak, když bude chtít zahrát nějaký play, tak já ho prostě ultnu. Hej, O, to, Tak já jestli čo to jsem, tak pikujeme? blbej. Ale šel bych Galia nebo Siona. Čo chceš, Kaluši? hej, a ten No topař to s vámi sauna nejde vem. proč? Chceš Siona? Jo. Lebo je Toper už pryč. je AFK týždeň. A ten, co s tam šel, byl náš coach, ale ten už šel pryč. Počkej, ten topař, co s váma šel, tak ten už musel Tak jít ten, pryč. ne, tak to je coach, ano, a ten už šel pryč. Ale náš topař pravej už tady není týden, protože má dojebaný komp. Aha. Teda už tu snad bude. Kaluši, poď. Trade. A ten coach je tady, ne, není. Ne. To by vlastně šel hrát, co? A mám vzít Ignite? Ja mám Ignite na mide. Vem Ignite, rozhodně vem Ignite. No tak vy si musíte veľa... Ako, majú No. early Lee Sin, early Proti Lucian. Lušnovi Lisnovi bych kam možná ten Exos vzal, ale... Hele,
Takhle. Ale však ide o to, že Draven a Malza hry o mnoho agresívnejšie. No, Potřebujeme na bot ignite. Hele hoši, takhle vám to řeknu. Zase máme late picky kromě Dravena a Malza. Oni mají po 6, oni dokážou cokoliv. Chceš povedať, že Talon je late pick? Jako oni mají větší late než... To já nevím, mně My přijde, máme, že... my máme nejlepší midgame, kdy to musíme prostě do 35. minuty ukončit, s čím jako budeme mít advantage Hej, no. od 20. Musíme. Ja stále, však ale Talon je strašný early champ. Já No jsem čekaj, tak ty prostě nebudeš pushovat mid a roubovat. No však hej. No tak jo, good luck, have fun. good luck, have fun. Tak plus invade nemáme ísť čím, tak si my sme na to, no my sme No, červení. já můžu vzít ty slubovat ty reakty. Ty vole, musík, ty máš. Kvečko. Jsem tu. Tak poďme si počkať, my sme červení, my sme hore. Oni čo majú v týme? Lisina s tým môžu ísť invade, ale to im akurát sa priblíži. Karmo, oni môžu ísť invade, len otázka je, že či pôjdu. Vieš, buď my sme to mohli zahrať tak, že ovardíme si river, alebo si môžeme zahrať tak, jak pri tom blúčku dole, že nakrátko z toho ovardíme, ten najbližší krik blúčku, a aj z midovej strany, aj z botovej, a budeme čakať v tom pri mide tom kríku, čo je pri prvej turete. Přepnul si scénu Kaluši, nebo ty to máš tady? Já mám snímání obrazovky. Jo. Tak já si když tak dám OBS na druhou scénu, ať vidím, co nahrávám. Počkáme si na nich? Oni majú Shena, Karmu, Lisina. Jo, bych počkal, no. Dobre, tak A když počkáme, tak budeme silnější Mezos, když je někdo nachytáme. Dobre, tak ja vám to rozpingujem čo ako. Ale čakáme v tom jungle creeku, čo je najbližšie, čo je pri mide, v botovej jungli, čo je pri mide, taký ten malý creek. Ja to napingujem. Hej, sme hore, však sme červení. Second pick. On si kůvem na začátku už kvečko a spamuj to celou dobu. Jo. Oni jak dojdou, tak možná by dostali i to, vole, pasivku a byl bys broken jak světě. Takže už kvečkuj. Budem čekat na ně. Takže už kvečkuj. Aha, tak ještě nemusím. Dobre, takže no, jako je to lepší, vardíme toto a čakáme tu. Takže... Oh, dobrý. Čum teda toho Talona a pojď na toho Siona, kámo, what the fuck. Ten rozdíl nejší. Ja vardím toto, jeden z botlinky, vardíte toto a čakáme tu. Z čeho začíná? Tep sama. OK. Jaká vás to nemůžu nastakovat. Můžeš? Musík. Pasem. Musík, kam ideš? Moje budou. Olda, toto sa malo varnúť a mali sme statu. A mohli jsme mít kills to. Ale ja neviem, čo robíte. Oni sa vás teraz zlakli staďalto a staďalto. Mě nemohli vidět, ale. Tak Ne, oni neviděl, Ramba neviděl. To jsem posral, já jsem přemýšlel nad tím způsobem. Musíš to mačkat hned na cooldown, nebo pak stakuješ, víš? Ale jo? Ale já to mačkám, kámo, No, to jsou nejde, stakačem když po jsi 5, na víš. Já vím, že po 5, ale už tam měl 0, teď jsi to vynechal chvilku tady. Ale vidíš, kámo, to nejde prostě. Ale jde? Teď máš 35 a ne 0. Takhle se děje po 5. Ale teď máš už 40, vidíš to? A jo. To takové prostě, ale. Dobre, nevadí. Nehráme aj tak s našim toperom, tak to je jedno. Ale musíme sa snažiť. Tak ja neviem, ja mám... Od 6 na mid je to proč, free gang. Proč se to šlo dneska? Se nějak jako pospíchá nebo co? Jop. Stále mám tendenciu vypínať na 3. leveli, uvidíme, či sa podarí, je to Oriana preca. To hrát Oriana má exhaust, bez víš? topaře našeho, ale... To nejde o to, aby si... Bacha, jo? Ja už som zabudol hrať agresívne za ten častý vôbec. Čo mám tu si niečo iné nám? SS, full. Začínáme asi na 100. Potlinka taky půlovala, ale... No ale že... Karma nemá HPčka, víš? Tak No to to že muselo tam byť. Shen nebyl za mnou nějakou. Ori flash. Pojď level 2, zkusíme asi ignitem. Ne, to nedáme. Ten Lee Sin možná půjde. Začal to na botu, takže půjde na to. To není úplně jistý. Má first blood. Good job. Vyfarmím a pôjdem asi back na oni.
Nepôjdem. Použila exhaust, Ariana? Ne, použila flash exhaust na vyposunuli. Ja som použil oboje. Aj flash aj Oh my god. Jsem dole. No, to si mohl čekat, že když to... Já jsem šel zrovna vártnout a on tam už čekal. Ty si neagresívny jungler. Jde ti na redku. Idem. No tak už nejdem. Můžeš. Dobré. Halo. Nekrič po mne, udal ti Tak nejde. ty vole, ty jsi tam rekoloval. Poď. Hej, máš Lysina na redce. Takhle, tak vachať není. Člověku by si jeden stát, no. Minuli si nejaké summerky? Na botu nemají žádný. Yep. Nie? No tak ale treba to vypísať. Oltašek. Teraz máš čas to vypisovať. To pingoval, jo. Ty jsi na redku. Nie pingovať, vypísať časy. Máš čas, kým pôjdeš na botlink. To musíš stále písať, aby sme vedeli, alebo aby ste minimálne vyvedeli čas. No tak plus 5 a 3,23 plus 5, no dobře, no 8,20. Já třeba když to pingu, tak to vím, no. A jdu tam. Píše sa. Nemám to hoď. Ty to vieš, ale je to prehľadnejšie a hlavne keď Olda proste... Olda nemá čo robiť, keď ide zo spawnu na botlinku. Nice, super. Pôjde ti Ori. Tak pojďme my. I. Vyhodit Ne, vardu. už nejde, No už nejde. nejdu, já nemám. Máš vardu? Jo. Ale jdu, pojď. No to ono bude potvrdiť to teraz. Nie, nemusíš ho, ja som tam, ja tu budem pušovať jak blázon. Já. Ale čo by nechcel? Já na midu jsem. Ovardíme si ich jungle. A dám sem ping vardu. Daj si pár. Ide ti. Pojď, jde. Ako si na tom? Lisy nemá flash. Dobra, choď. Jdeme dive, nemají samonarky. Ty a môžeš ísť na bot? Mohli by se v 5 hele na ten bot. 5. Ja Já pojď do mám si. TPčko, no. Ja mám ultim za chvíľu, ale vy už tam fajtíte to je. Ale pojďme. Ale ne, Ne. to. Ja mám ultim za toto wave. Ano, back. To pushneme a jdeme. Jo, ale udržíme si vyzděv, enemy jungle, to je Mám už ulti. Čakaj, im tam kladiem tie vardy, počkaj. Tauri je bez many, ona pôjde Rico. Pozor na Lisne, jo. Byl back, takže teď nejde. Bot, Dobře, bot, dobře. Lissin bot. Když nahrám, můžu mít písničky, aby to nevadilo. To je už, to ty vidíš, či ti to zaznamenáva aj tú pesničku, alebo No, nie. to znamená. No čo ten drak? Kedy pôjdeme drak? Hele, draka bych moc jako Už jsem nevím. je botlej. Já dostanu 6 po blůčku po vlkách, tam ne, to nedostanu. Pak ještě musím dát ty ptáky a pak Ja budu vám šest. môžem ísť na bot. Je pár vteřin nemají flashe. No, já bych tam šel ze 6, no, takhle, protože ještě nemám moc možností bez Vteřin nemá flash. Ale to Shen už má ulti potom. to hej. Pôjdem na botlinku, idem. A Rumble má TP, že úplně na poli. Ale netlač, čo ešte skôr na dole. Ne, tu narazil som na Lissina, tak asi nič. On teď má red. No. Zobral si red. Hele, blůčko a jdu vám tam. Ulti. Nemám. Jo, já tam půjdu na ten. Zajdu Nemám tu ori. Přes lineu. Takhle asi.
Hledně všem byli, se pustili do toho. Hele, ještě hlídá ulti. Ještě ne, málo. Boží. Idem na ten bot. Pojď do turetu zesypám. Ulti, Já idem na to. Nice, máme ho. Umře. On ho Gex vezme. Piči, nemá z toho flash. Dragon taky. Rumble at the back a defa top lane, my jdeme na Dragon. Jo. Okay, Rumble back, no, jo, nice. A ta může na mid. Když má tě asi zabije, co? Piču. Si minul zase polovicu many na minu. Tady. Nemám ju na minu. Ja si zoberiem toto. Době si to ještě tak. To mi nestojí za tu farmu na minu. Troška, že ten Drain nemá sekre, protože... Nemám tu tvory stále. 6 HP jsem byl jestli. Tam pinguje, že nevidím na tu minimapu. Ty smajty, vole. Kámo, 6 HPček tomu zbylo. Ty smajty. Nemám tu stále tvory, ja idem back. Je s pingem. To v pohodě. Mám ju. Pôjdeme na ten bot? A vlastne on tam... Mohli ste sa switchnúť, ne? Či? Za 20 sekund já mám pušku, můžu asi jít na Takhle botky. máme, takhle aspoň Rumble na farmy a my můžeme snowballit, tak já si myslím, že je to lepší než sadnout do Shena. OK. No tá karma bola pri mine nedávno. Jo, bacha chybí. Alice. Na botu. Už mám ultinu, takže... Free kill někdo. Jo. Takže dáme i... Tak můžeme grpnout na mid s tou tvultem a když tam přijde Orelaký vypnem a můžeme vyšlat. Tady jdeme zase na to tam je. Vypušuj to tam. Ne. Já to jdu zavardit, jo, počkej. Jo. Já nemám chodit na ten mid, teda. Jo. A já můžu ultnout tu Orianu. Víc je při topě, jo? Karma je na topě, karma. Jo, Shen mistuje, jo. No, oni se světšili. Hele, vypnem toho Sionika sem. Jdeme, jo? Listen. Můžeme, no. Počkej. Tak ho pojdu. Keby sa mal ulti vypneme tvory. Hovorím, keby sa mal ulti, tak vypneme tvory. Poď push. Ten Lee to bylo unlucky. Wow, My god. To jsem nečekal. Bola to škoda, no. tohle je unlucky. To je ten TP. Že flashovala. Jo, to je mrtvej. Teraz neviem. Jo, nemá flash, Oriana. On neumře. Jo, ten minion. Hej, pojď, dáme ho. Jo. Poď tu, pojď. Máme tu redu tepry. Nebojte. Já nemám manu. Mám asi aj tak neč. Já ho nezabiju, já nemám manu. What? Jsem to jednou. Piči. Jen to posera. Idem to bot mi. Poď, pušujte mi, idem bot. posral. Abych v téhle hře udělal tolik, kdybych si piknul něco svýho. Nevadí, tak aspoň si môžeš natrénovať Malzahara. Ber to pozitivně. Môžeš to brať ako tréning. Pušujem stále ten bot. Ne, už tu mám Shena. Pušnite top. Mám tu Shena. Idem na mid. No, on je jenom účko, když tam měl končen. Heal Lucian. Aha, tam seš. Maťare. Nič mal ešte kick. Pojď s tím, Sionem. Jo. Dostal shutdown ten Lee Sin. Mám telefon. Oriana je na to, že to spal.
No, oni to nějak jako divně cvičou, upřímně, úplně nehorází. Prostě Dravena bychom měli na top, asi. A máš flash s tím Aldou? Mám? Top flashu? Draven jde na bod. Ale, No, to nedáme, Pojď, to pojď. nedáme, to Jo. nedáme. Bacha Neshen, už zase přeháníš, kaluši, jo? Já nemám multi, ale idem. Hele, můžeme jít. Jdeme. Oh my god. Máme. A poďte. Ne, prečo? Akože tá rastlinka bola pekne k piči. No, Na bot ti jde Drave, dá ten. aspoň si sa nafarmil na tom. Teda na bode. Ja si kúpim Ony, odvarďovať čoraku. Ony! Aha, ty ešte nemáš devniču. Budeme odvarďovať ich junglu. Budeme si držať vision v ich jungli a budeme ich odvarďovať. Poďte. Tauri ma udal, nedovolajte. Je to Urexen, já tě nemůžu. Dobre, poďte backlord a poďte. Poď backlord. Ne, ale ten, Drake life. Musíme si držať vision Mám teleport, v ich jungli. ale 20 ulty. Pušuj ten top, no. No jo. Od Draka. To máme celkom free. Budu Tu tam, no. karmu máme celkom free. Čo s tým Lucianovce? Potrebujem help. Tak ne, no. Mám ultinu. Joši, máme výpad do komunikace mezi sebou. Co jsem měl udělat? Hoši, já jim budu zapojte. Nič followovat. Followovat? Aha. I kdybych 3krát flashnul, tak dám na tebe range. Tak nevím, co budu dělat. ještě jednou. Ja som skákal iba cez túto stenu, nic som neskákal, ja som za ním Ale já chodil. byl tady. Ale však práve, že ty si z tohto pointu vyšiel sem a ja som Ano. išiel sem. To je nebudu greedy bez many. Nice, ten Greedy. Lee Sin tě zachránil. Joši, seš tu, že? Dáva, Ori má účne. Pušujem. Tam nezomrite ma. Pojďme back. Pojďte Draka. Pomenu. No, jsi tam solo, jo? Ja, čakaj to odvrním. Psy piče. Není tam. Můžeme vzít Heralda. Vemte někoho Heralda. Můžeme ho jít. Mě sice všemu asi napalo. Pozrieme na tobu. Tu máš inak vision kusne. Jo. Nevím kdo, asi Talon ho využije Herald. No, teď jo. Ty skoro poci. Hele, bacha, vypadíme. Jo, aha, super. To je spíčení, ty si. Hele, dáme to ještě na. Ty kokot, no tak ja nemám už ani ulti, už ja nedám. To je na půl, to je třeba. No, Pojďte to Heralda. Oni si nejšel back. Mara tu vision kus je tak. jsem ti šel pomoct. Keby sme si počkali cena. S karmou. Tak nič máš. Poď, ja ti. Chlapci, vystupil. Oni nemôžu prejsť.
Dobra, pome. Push mid. Už mi sráte rovna. Ale jak můžu kdykoliv zautit s tím samým? Tak tu běž prostě zautilý, jsou dva, Jo, jsou no. tam oba dva. Tak mám? No teď ne, teď Třeba ne. si Běž počkám. dál, než pušem ty creepy. Už je pozdě. Teď Ale Pome tu já turetu. teď pojď na tu Sorry, má ult, nezabudaj. Nice. Upíšíte. je free tower. Herald. Jo, Heralda. Zápom odborný. Piču tam. Do sebe má si ta Hele, voda. oni sem půjdou, Mám ulty, ale nemůžem preskakat. Dávej tu toho chlapce. Škoda, že odem. Hej, ta voda to si první. Jako to doprd, já ti tam nepomůžem, nemám skakat. Přece že to otáčí už. No, Ty vole chlapci. tak Rambák tam už nechodí, nechoďte na... No to? Dáme. Ten šen je free, lol. Počkejte na mě, já si to odpálím s vámi. No jděte, jděte. Lol, dobrý predator. Už to A dobrý káš. Já mám u sebe 3000, už je docela blízko. Já mám se 2 litry, ale... jako je to free tower. Je to free towerka, fakt, já to zasknu účtu, že můžeme dostat. Na 5 mám účku. Oh shit. Wow. Hele, stavte, Karma nemá flash. Jdeme back. Baron za 15. Pojďte back. No, běžte back, fakt už to přeráme. Ale chlapci, No jenom Goxy zase přidá vyžere, vole. že vyžere. Já jsem išel na podnět toho, že Rambla chytil na Můžeme brát toho barona. Teď já tak si nevím. spolupáteček. Já to Ne, ukážu, až ale... Já Přijdeme, jsem ne? jenom na bejtě, tak. Teďka backne můžeme barona. Ne. Byl to zrušil ten Sunfire. Ne, já jsem se právě čekal. Ani tu nemám, Vardo. Já jdu na bot a mám tisíčko ready. Ok, tak pušujeme, až to někdo přijde, tak dáme barona. Ježiš, já jsem mal druhý postav Black Cleaver. Jakú smolu? No nevadí. Ulti na 10 sekund. Wow, miss. Odvádí to? Jo, počkej. On se zapomněl koupit brtu. Nezabijete toho kraba, Už nemít, bude startovat už nemít. sekery. No, hele, Lee si teda Shen a Lucian jsou na bot. Idem, pušel som it. Jeden barona, pojďte. Pojďme. Tak nič, ideme. Pauzíčka. Make pro. No tak počkáme si, chlapci. Ako se máte? Tak mi řekněte. Dobrou chuť, tady Oldo. Že? Dobrou chuť, dej na tu pizzu, než půjde. Ready. Hrajeme. Hrajeme. OK. Počkej, Mur. Dobre, už som tu. Tak pojďte nechat to, Baron. Ukázat, jak se jungluje, vole. Oni vůbec Ale vidíš, se tím nevyplácí takhle chodit do kolečka. Já vím, že ne, ale já mám 3 sekery. Mám hory. No ale tak ty to je jenom 3 sekery. Ale jakože já jsem chtěl ukázat, jak se jungluje, že jo. A jak se smajtuje. Tu je Lee Sin karma. Já jsem Vole. se dát... Neříkej, vole, že si zase fejtnul smite, vole. Ne. Já to smajtnul. Ja to smetnul, to je vůl. Pojďme, hej ten líst Máš stav. máš třeba na zetry. Jakože nemá. Jakože koučíká, Pojďte tu turetu, Ok, pozor teď na Oreo ultu. Kuzmeň. End. Teda máme furt Rumble, ty on teďka přiběh, vole. Z toho, Nažávanej, vole. vole. Z pláže, vole. V No. lavkách, vole. Jde. Tady tu turetu.
to asi nebylo v plánu. No tak zkusili jsme si koupit. Dobrá. Tak dobrý, no. Aspoň se nezdrží dlouho, David. Má to na 20 minut, s píkem, vole. Lol. Wow. Ok, vypínám teda nahrávání. Ještě ukaž 5 € do webky a pak může. Mám zapnu web.